Vážené dámy a pánové, dobrý den. Já vám chci v tomto videu vysvětlit, jak rozumět našim nálezům, které jste od nás dostali. Ten váš nález vypadá jako třístránkový dokument, který vlastně první stránku má vytištěnou dvojstraně a na druhé stránce už jenom jedna stránka vytištěná. Tak na té první stránce je taková veliká tabulka, ve které je číslo, kterému se říká AHI. To číslo je vlevo nahoře a ukazuje podstatě tíži vašeho nálezu. AHI znamená apnoe index a ukazuje, kolik máte poruch dýchání ve spánku za hodinu měření. Apnoe znamená, že nedýcháte vůbec, hypopnoe znamená, že dýcháte málo a vaše tělo na to jakýmkoliv způsobem reaguje. To číslo je vlevo nahoře a pokud má to číslo větší než 5, tak už máte lehký nález a pokud byste měli k tomu lehkému nálezu už nějakou další chorobu, jako třeba vysoký krevní tlak, nebo byste měli třeba cukrovku, nebo byste byli po mrtvici, po infarktu, tak už i ten lehký nález by se měl léčit. Od 15 zástav za hodinu nebo od AHI 15 už by se to léčit určitě mělo, proto tady většina z vás sedí a většina z vás se na toto video kouká. A od AHI 30 je to průšvih, je to těžký nález a už vám výrazně zkracuje život a měl by se rozhodně léčit. Ty studie ukazují, že vlastně mezi 15 a 20 zástavami je taková nějaká šedá zóna, kdy vlastně ještě studie neprokázaly, že to dochází k relevantnímu zkrácení jako přežití, ale od 20 zástav za hodinu už to přežití neléčených pacientů je kratší než u pacientů, kteří tu nemoc nemají nebo se léčí. V té tabulce je o tom rozepsané, kolik čeho máte, počet apnoí, to jsou ty místa, kde nedýcháte vůbec, tak to je ten číslo pod tím zeleným řádkem a o další 4 řádky níž je počet hypopnoí, to jsou místa, kdy vlastně dýcháte málo. Vaše dýchací cesty jsou ještě otevřené, ještě tam něco proteče, ale už ten průsvit těch dýchacích cest je zúžen, to znamená, že tam vlastně toho vzduchu neproteče tolik a do vás se dostane vzduchu méně. To jsou místa, které vidíte na tom 4. řádku od té zelené čáry. Tak a v té pravé části tabulky vidíte ten senzor, to jste měli na prstě, který ukazuje v podstatě, jak se vám okysličuje krev a jak vám rychle bije srdce. A ten index, který ukazuje v podstatě, jak moc se v noci dusíte, tomu se říká desaturační index. Zase 5, 15, 30, to znamená, že od 30 je to těžký nález. Ten index v podstatě kopíruje ten index AHI, protože má to i logiku, když máte zástavu vdechu nebo v případě máte hypopnoe, kde do vás doteče toho vzduchu méně, tak vám potom klesne okysličení krve, že na senzoru v nose se to zaznamená a i na tom senzoru potom, který vlastně máte na tom prstě, se to ukáže. Pro vás jsou v té tabulce 2 důležitá čísla. Jedno z nich je počet desaturací, to je v podstatě číslo, které v absolutním počtě ukazuje, kolikrát vám v noci klesne okysličení krve. Tomu vzorovému pacientovi, ten se v noci dusil 581krát, to znamená, že 581krát v noci nedýchal a kleslo mu okysličení krve a ten senzor na tom prostě to zaznamenal. A když se spočítá celková doba, kdy vlastně měl špatné okysličení krve, tak se dostáváme na nějakých 5 hodin 4 minuty 56 sekund, což je obrovská relevantní porce noci, která prostě představuje pro toho pacienta obrovské riziko. Když si představíte, že vlastně on 5 hodin 4 minuty 56 sekund v noci se dusí, z těch 7 hodin měření normální doba spánku normálního člověka by měla být mezi 7,5 a 8 hodinami, tak na toho spánek, který by měl být nerušený, v podstatě připadá relativně malá část té noci. A ta nemoc se zhoršuje o 1 zástavu, o AHI 1 za hodinu, za noc a za rok. To znamená, že před 10 lety ten člověk neměl AHI 81,2, ale měl 71,2 a za 10 let bude mít 91,2. To znamená, že teď se dusí 5 hodin 4 minuty 56 sekund, za 10 let se bude dusit 5,5 hodiny a před 10 lety se dusil 4,5 hodiny, to znamená, ta nemoc páchá škody už dlouhou dobu a ještě dlouhou dobu páchat škody bude, pokud samozřejmě ten pacient neumře do té doby a přesto bude to obrovské riziko pro vaše zdraví, protože ten spánek, který má plnit svoji funkci a má jí plnit zhruba 8 hodin, třetinu našeho dne, a tak ji prostě neplní. Tak. A když teďka otočíte na druhou stránku, je to ta druhá stránka na tom prvním listě, tak uvidíte výřez měření, který v podstatě byl nějakým způsobem zajímavý, chtěli jsme vám ho ukázat. Když by vypadal takhle krásně pravidelně, všechny ty čáry byly hezké, tak nás nepotřebujete a máte úplně normální nález. Tohle je nález pacienta, který se u nás už léčí, který vlastně už spánkovou apnoe po zaléčení nemá.
po případě je dobře kompenzovaná tou léčbou. Vidíte tam tu červenou čáru, která se říká flow, ta ukazuje v podstatě, jak dýcháte, když je to pravidelná, tak jsou každý dech jeden jako druhý a vidíte, že dýcháte dobře. Ten puls je krásně vyrovnaný, vidíte, že ta čára je v podstatě hladká, rovná a nahoře ta čára toho okysličení krve SpO2 se to jmenuje, tak to je taky krásně vyrovnaná. Že když pravidelně dýcháte, máte dobré okysličení krve a pravidelně vám bije srdce a není potřeba, aby se cokoliv dělo ve vašem těle. Tak takhle by to vypadalo, kdybyste byli zcela v pořádku. U vás to bude vypadat pravděpodobně trošičku jinak. Bude to vypadat asi víc jako tento nález, což je ten náš původní pacient, na kterého jsme se koukali na začátku. A tam vidíte těžký nález. Vidíte, že ten pacient, ta křivka toho dýchání nebyla vyrovnaná. Vidíte, že ty nádechy a výdechy jsou nepravidelné. Vidíte, že občas ta čára má větší exkurzi a občas má menší exkurzi, to znamená, že ten nádech byl hlubší nebo menší. Vy vidíte, že tam jsou občas čáry, které vypadají vodorovně, to jsou čáry, které jsou vlastně, které odpovídají těm apnoickým pauzám. Když ten člověk nedýchá, tak v podstatě tam žádný vzduch neteče těma dýchacíma cestama, ta kanálka vlastně nemůže zaznamenat nic. A když nic nedýcháte, tak v podstatě spotřebujete kyslík, co máte v krvi a je vidět, že vám klesá okysličení krve, což je vidět, jak ukazuje ta šipka. Tomuhle člověkovi po zhruba minutové pauze, řekněme se 3krát nadechnul, kleslo okysličení krve na 57%, což je strašně nízká hodnota. Nikdo z nás by nedokázal zadržet dech tak, aby mu kleslo okysličení krve na takhle nízkou hodnotu. Možná trénovaní potápěči nebo lidi, co mají dlouhodobou těžkou chopn, tak by dokázali zadržet dech a kleslo by jim okysličení třeba po 90%, ale žádný zdravý člověk to nedokáže. Nebo málo kdo není trénovaný. Si to schválně zkuste, vydechněte, přestaňte dýchat, koukejte se třeba na vaše hodinky, které vám to ukážou, nebo kupte si pulzoximetr, možná že máte nějaký doma a uvidíte, že se nedostane nikdo z vás po 90%, nebo málo kdo. V podstatě. A ten člověk se dostal na 57%, kdyby další minutu nedýchal, tak by to okysličení kleslo k nějaké 30% a po další minutě, po 3 minutách už by to okysličení bylo tak nízké, že by začaly odumírat mozkové buňky a docházelo by k nevratnému poškození organismu. Člověk by se v podstatě nacházel v klinické smrti. Takže po té minutě ho to tělo tady zachrání, on se mikroprobudí, v podstatě probudí se během spánku do nějakého povrchnějšího spánkového stádia, tady ty dýchací svaly mají vyšší napětí a tady nahoře se to otevře. On se nadechl se tam zhruba 5krát. A bylo vidět, že ten puls se zrychlil. To se zrychlil proto, protože to tělo ví, že na to okysličení krve má málo času. A jak má málo času, no tak se snaží do těch plic napumpovat co nejvíc krve, aby ta krev v podstatě nabrala co nejvíc kyslíku a odnesla ho dál k těm orgánům. A to udělá tak, že vlastně vyplaví se stresové hormony, srdce začne být rychleji, napumpuje do těch plic víc krve, ta krev se rychle okysličí a okysličení rychle vystoupá nahoru. Jak vystoupá nahoru, tak tomu tělo to přijde všechno, že to je všechno v pořádku a uspí toho člověka zase hlubším spánkem a dojde k další apnoické pauze, která tady trvá zhruba 12 sekund, což ale tomu tělu stačí na to, aby se chviličku vyspalo, těch 12 sekund hlubším spánkem, ale to tělo spotřebuje zase kyslík, které v krvi má, dojde zase k dalšímu poklesu toho okysličení, což je vidět na té čáře nahoře, toho čáře okysličení. Ten člověk se potom znova 4krát nadechne, což vidíte tady, jak tam ukazuje ta oranžová šipka, dostane do sebe další vzduch, ta krev těmi plícemi neustále protéká velice rychle, je tam 106 pulzů, což je vysoká hodnota, normální puls při spánku je kolem 60, on má 106, což je téměř dvojnásobek. Ta krev tam rychle nazbírá kyslík, odnese je dál k orgánům, tomu tělu to zdá dobré, uspí toho člověka dalším hlubším spánkem, kdy dojde k další apnoické pauze, kdy se nahoře zastaví, zavře, dech se zastaví, nic tam neteče a člověk spotřebává kyslík a dojde k dalšímu hlubokému okysličení, poklesu okysličení, které klesá až na 52%, což vidíte tady a tady. Tak. A to si představte, že u tohohle člověka se tohleto 581krát za mnou opakuje a u každého z vás těch 100krát, co máte ve vašem nálezu, před vámi je to v tom pravém sloupečku nahoře a to je to číslo, které ukazuje, kolikrát vám v noci klesá okysličení krve. Tak. A teďka vás poprosím, abyste otočili na tu poslední stránku vašeho nálezu, kterou máte před sebou a tam uvidíte celkový pohled na celou noc. Tohle je noc pacienta, který je zaléčený, je vidět, že okysličení krve je zcela v normě, je to taková hladká rovná čára nahoře, čára SpO2 a vidět, že tam nedochází k žádným výraznějším poklesům.
toho okysličení. U vás to bude vypadat pravděpodobně jinak, což vám ukážu na dalším slajdu. Tady vidíte, že okysličení krve je zcela v normě a u vás by to mohlo vypadat pravděpodobně víc jako u toho našeho vzorového pacienta, kde dochází k hlubokým poklesům toho okysličení, taková ta tlustá čára, protože v podstatě, jak to okysličení stoupalo, kleslo, to kreslí jako tlustou čáru. Vy vidíte, že to okysličení není úplně vyrovnané, i když je čára tlustá, vidíte, že ty poklesy jsou na 4 místech výraznější. Já vám je teďka ukážu na těch šipkách. Tyhle ty 4 místa jsou REM fáze. To jsou fáze spánku, kdy se vám zdají takové ty barevné sny, ze kterých, když se probudíte, tak si budete kousíček toho snu pamatovat. REM je paradoxní spánek, kdy vlastně tělo vypne všechny svaly v těle, funguje v podstatě jenom srdce a bránice, ale mozek pracuje na vysoké obrátky. Bez REM spánku nejsme schopni přežít, minimálně studie ukazují, že krysy nejsou schopné přežít bez REM spánku, když se jim ostatní spánkové stádia nechají, tak v REM spánku, a REM spánek si jim sebere, tak bez toho REM spánku umřou asi o 4 dny později než krysy, kterým se sebere celý spánek. To znamená, že REM spánek je zásadní pro náš organismus a bohužel ochabnou všechny svaly a jak ležíme, působí na nás gravitace a náš hrudní koš se snaží roztáhnout tím, že po také bránice udělá ten pohyb dolů a nepomáhají ty mezižeberní svaly, tak jak ta bránice musí hýbat s masou břicha a u ženských z prsy, tak dochází k tomu, že podstatě se unaví časem a přes ten závěr, který tady nahoře vzniká při vaší nemoci, při spánkové apnoji, tak dojde k tomu, že ty plíce se nenaplní dostatkem vzduchu a v podstatě to okysličení, jako tady na těchto obrázcích, klesá výrazněji, může klesat až k 50-40%. Měli jsme pacienty, kteří nám klesali k 20%, to sestřička už potom v noci volala na jipku a snažila se pacienta zachránit, ale jakmile jsme ho potom zaléčili, tak už to potom všechno bylo v pořádku. Tak. A to by bylo z mé strany asi všechno. Já se s vámi rozloučím a vám moc děkuji, že jste s námi vydrželi až do konce a přeji vám krásný den, mějte se hezky. Naschledanou.